kdyby dopadla česká liga, kdyby se hrálo pouze na penalty? Tuto otázku si asi nepoložil vůbec nikdo, podle mě, bratře, já jsem asi první. A opravdu mě to už začíná zajímat, doufám, že tebe taky jdu určitě like a odběr, nebudeme zdržovat a jdeme na to, hoši. Toto video se bude točit pouze okolo české ligy ve FIFA 23, hoši, protože všechny zápasy v české lize budou pouze penaltový rozstřel a penalty rozhodnou, kdo je lepší a kdo je horší. Máme tady rozlosování jednotlivých zápasů, jak budou vypadat. Bude to formou pavouka a turnaje na jedno vítězství. Merch, slyšíte tu hudbu, je stále v prodeji, trička, sešity, mikiny, tak se určitě podívej do popisku videa. První zápas, tady máme Slovácko proti Spartě. Máme tady první penaltový rozstřel, začíná Slovácko s trávníkem, promění, ano, je to tam, výborně, Slovácko 1-0, oši. Láďa Krejčí, LK37 za Spartu, bratře, ten penalty umí proměňovat, jsme viděli v minulé sezóně, že jo, srovnáno 1-1. Na řadu jde Kadlec, proměněno, bratře, zkušenost pana Michala Kadlece. Pavelka, bratře, Pavelka za Spartu a opět, zatím golmani se vůbec nechytají, borci. Čašinka v dresu Slovácka, opět proměněno a vidíme, že golmanů se úplně moc nechce skákat. Kuchta, co vymyslí? OK, Neštěn Guen v bráně Slovácko tady vychytal, takže Slovácko jde do vedení, bratře. Mihálik taktéž neproměňuje, tudíž teď, když Pešek střelí gól, nestřeluje, hoši, teď pokud Slovácko dá góla, tak postupuje dál a vyřadí Spartu z tohoto turnaje, hoši. Dokáže Brandner proměnit totální pumelicu a je to tam, borci. Slovácko poráží Spartu Praha na penalty. Takže vítězem duelu Slovácko-Sparta se stalo Slovácko, takže postupuje zde do dalšího kola a bude se tady rozhodovat, jestli bude mít soupeře buď Bohemians, anebo Baník Ostrava. Nyní tady máme penaltový rozstřel Bohemians Praha versus Baník Ostrava, hoši. Začíná Bohemians, jdou do vedení 1-0. Jak si s tím poradí Rožka, ten natáhl střelu na velmi málo, ale nekompromisně, skoro to tam nedoletělo. Srovnáno 1-1. Drchal z Bohemky momentálně kope na golmana Baníku. Opět docela pomalá střela, ale stačilo to, hoši. Baník teď musí srovnávat. Almáši neproměňuje, takže Bohemians vede 2-1. Dostal. Tak to byla tragická penalta. Tragická penalta, hoši. Bude srovnáno, ano, je srovnáno po gólu Baníku. Beran z Bohemky. Promění, neproměňuje. Teď se golmani činí, hoši. Golmani teď fungují naprosto na jedničku. Buchta, bratře, pomalá střela, ale výborný záchvat golmana, je srovnáno, dokáže Bohemians proměnit, ne, a Baníku Kaločovi teď stačí střelit gól a postupují dál a porazí Bohemku, hoši, dokáže to Kaloč a ano, je to opravdu tak, Baník Ostrava postupují do dalšího kola, vyhrává Baníček, tudíž tady máme první dva postupující celky a utká se proti sobě Slovácko a Baník, ale to až posléze, protože nyní jdem na zápas Slovanu Liberec proti Hradci Králové. Máme tady penaltové utkání Hradec Králové proti Slovanu Liberec. Hradec neproměňuje první penaltu. Liberec se teď může urvat a neurvál se. Srovnáno, nebo stále 0-0. Nikdo neproměnil. Teď totální pomelice, hoši, od Hradce a do dovedení 1-0. Jak na to zareaguje Liberec? Neuvěřitelná zkušenost panenkou. Je srovnáno na 1-1, hoši. Hradec neproměňuje, velmi špatně kopnutá penalta. Liberec se teď může urvat a jít do vedení. Totální pumelica, kámo, ale golman léta neuvěřitelně. Hradec Králové teď, pěkná přízemní. Dombia v Liberci, hoši, Dombia v Liberci, pěkná. Je stále srovnáno 2-2, hoši. Velmi vyrovnané penaltové utkání. Hradec teď proměňuje, naprosto nekompromisně. Jak zareaguje Liberec? Musí teď proměnit. Musí teď Liberec proměnit, pokud nechce vypadnout a proměňuje, jdeme do dalšího kola. Šešček z Hradce, u balónu, hoši, totálně napombeno, ale přímo do prostřed, před golman si s ním to poradil naprosto jednoduše a Valenta z Liberce teď může poslat Liberečáky do dalších kol a je to opravdu tak, Liberec vítězí toto utkání, hoši, a postupuje dál. Z tohoto utkání vychází jako vítěz Slovan Liberec a postupuje dál a teď musíme ještě Liberci najít soupeře a to bude vítěz dvojice Viktoria Plzeň versus Trinity Zlín. Máme tady penaltový rozstřel Viktoria Plzeň proti Zlínu. Začíná, kámo, Bucha z Plzně, naprosto krásně kopnutá penalta. Libor Kozák ve Zlíně, hoši. A docela jo, pěkně kopnuté, docela, sice razence tam nebyla, ale je srovnáno na 1-1.
Plzeňský Chory, bratře, ten šel na to přes totální sílu. Hrubý ze Zlína, hoši. Srovná Hrubý, ano, je srovnáno na 2-2. Plzeňský Kalvach proti zlínskému golmanovi a dosal, vychytal Kalvacha. Zlíneček se teď může urvat sedidla, bratře, a je to tam. Zlíneček jde do vedení 3-2. Ještě dvě penalty jsou před náma, hoši. Plzeňský Kopic ale dostal neuvěřitelně, hoši. Pokud Hloušek ze Zlína nyní promění, vyřadili velkou viktorii Plzeň. Hloušek Zlínský vybral střed brány, což možná se může stát osudným pro Zlíneček. Moskra ten musí proměnit. Musí proměnit a taky proměňuje, hoši. A teď už to závisí pouze na zlínském Procházkovi. Dokáže Procházka proměnit tuto vele důležitou penaltu? Nedokázal! A máme tady srovnáno. Plzeňský Řezník. Je to tam, hoši. Plzeň do vedení 4-3. No, Zlínu se to může totálně vymstit, hoši. Pokud Zlín, Filo ze Zlína teď nepromění, tak je tady amen a konec a neproměňuje a tím pádem posílá Viktorii Plzeň do dalších kol, hoši. Z dvojice Viktoria Plzeň proti Zlínu vyhrává Viktoria Plzeň po velmi napínavém zápasu a zrodil se nám tady potom další zápas, který bude Slovan Liberec proti Viktorii Plzeň. Než na ně ale půjdem, musíme dohrát ještě pravou stranu a teď nás čeká Jablonec proti Mladé Boleslavi. Máme tedy tady zápas Jablonce proti Mladé Boleslavi, začíná Jablonec a Hinšman tady nekompromisně proměňuje. Matějovský z Jablonce nyní u balónu, proměněno, srovnáno je na 1-1. Jablonec teď si chystá penaltu, bratře, ale výborný zákrok golmana, takže Bolka může jít do vedení, ale nevyužila příležitosti, je stále srovnáno 1-1. Chramosta proměňuje velmi zkušeně tady. Skalák z Boleslavy, jak to vyhodnotí, ano, je to gol 2-2, hoši, stále srovnáno. Malinský z Jablonce střelil gol. Polka teď musí dotáhnout Jablonec a Suchý neproměňuje. Jablonci teď stačí proměnit tuto penaltu a postupují dál, hoši. Dokáže to a je to opravdu tak. Jablonec postupuje do dalšího kola. Jablonec to zvládla, takže postupuje do dalšího kola. A teď musíme jej najít soupeře ze zápasu Pardubice proti Teplici. Penaltový zápas Pardubice proti Teplici začíná. Začínali Pardubice, proměnili na 1-0. Pokračujeme dál. Urbanec z Teplic je momentálně u balónu, taktéž proměňuje. Je srovnáno 1-1. Zahradníček z Pardubic dokáže to, ale gólman se tam krásně dostal, hoši. Teplice se teď můžou po gólu Fila se urvali. Jeřábek z Pardubic proměňuje. Je srovnáno 2-2, ale Teplice mají o jednu penaltu navíc. Mareček to natáhl velmi slabě a gólmana tím to nevymíchal. Je srovnáno na 2-2. Koska z Pardubic krásně proměňuje do středu. Počkal si na pohyb gólmana. Hipš z Teplic momentálně umí Čeborci. To bude pravá. Ne, je to levá. A gólman krásně se proletěl, popravdě. Teď, pokud Pardubice promění, tak postupují dál. Ale nějak si jim asi ještě nechtělo a toto je opět může stát život. Kučera z Teplic musí teď proměnit. A promění, je to tam, borci, je srovnáno totální bomba kanonáda. Janošek z Pardubic, velmi malá, pomalá střela, borci, ano, velmi pomalá. Nevyplatilo se to a teď Knapík může Pardubice totálně pohřbit a taky, že je pohřbívá. Teplice postupují přes Pardubice dál. Takže Jablonec má tady nového soupeře a tím jsou Teplice. Než se ale podíváme na tento zápas, musíme vyřešit ještě poslední čtveřici a nyní se podíváme na zápas Dynamo České Budějovice proti Sigmě Olomouc. České Budějovice proti Sigmě Olomouc. Budějovice první penaltu neproměnili. Vaněček ze Sigmy to může napravit a ano, je tomu tak. Sigma jde do vedení 1-0. Budějovice teď u balónu, proměněno. Růsek ze Sigmy Olomouc promění, neproměňuje, tudíž momentálně je srovnáno. Zajíc z Budějovic krásně proměnil, ale opět takový padáček divný, bratře. Nemělo to úplně parametry. Fortelný teď musí proměnit, ano. Opět srovnáno tady mám. Helebrant z Českých Budějovic, docela pumelica to bude. Nakonec ne, golman si s tím poradil docela dobře. Sigma teď může utéct, ano, nekompromisní střela do Šibenice, porci, a teď Čmelík z Budějovic musí nutně proměnit tuto penaltu, pokud ne, vypadávají a jdou pryč. Je tady proměněno, OK, a teď už to závisí trošku na Sigmě Olomouc. Poslední penalta,
poslední penalta Sigmy Olomouc dost možná. A je proměněno, Sigma postupuje dál, hoši. Tady trošku bych řekl, že golmanova chyba. Podle mě to měl mě tady toto. Takže Sigma postupuje do dalšího kola tady. A nyní nás čeká zápas Slavia Praha proti Zbrojovce Brno. Nyní zde máme zápas Slavia Praha proti Zbrojovce Brno. Začíná Olejnka ze Slavie, který neproměňuje, hoši. Řevníček ze Zbrojovky půjde do vedení. Ne. Krásný zákrok, koláře. Ševčík ze Slavie, ty vole, golmani neuvěřitelní, hoši. Souček ze Zbrojovky taktéž neproměnil. 4 penalty, žádný gól zatím. Slavia Praha Jurečka, první proměněná penalta tohoto penaltového rozstřelu, hoši. Pokračujeme dál. Hrabina a neproměň. Hej, ty golmani neuvěřitelní, fakt čumím na tohle batašky, hoši. A tady je to už rozhodnuto, hoši. Dost možná, teď musí. Zbrojovka Brno teď musí proměnit. Teď je to vele důležitá penalta, hoši, a dokáže, ano, je proměněno. A Slávka teď má na kopačkách vítěznou penaltu, konkrétně Traore ze Slávie. Promění, je tam postup a je to opravdu tak, Slavia Praha postupuje do dalšího kola. Takže poslední zápas základní části je dohraný a můžeme se přesunout v turnaji dál České ligy, kdy na programu dne je zápas Slovácko proti Baníku Ostrava. Turnaj postoupil dále a máme tady Slovácko proti Baníku Ostrava, Trávník ze Slovácka proměňuje výborně, já fanoušek Slovácka, faním Slovácku. Juroška v Baníku taktéž proměňuje, srovnáno na 1-1. Kadlec, Michal Kadlec, Slovácko proměňuje, výborně. Almáši z Baníku, hoši, dokáže proměnit, proměňuje. Tady golmani, ty vole, nic moc bych řekl, zatím ani jeden vystřížený směr. Šašinka ze Slovácka, taktéž proměněno. Zatím tady co penalta, to gól. Baníkovský Plavšič, první neproměněná penalta, výborně, výborně Nguyenovi. Ondra Mihálik taktéž neproměňuje, velká škoda. Baník má ale teď ztrátu, kterou musí dohnat a taky, že ju dohnal. Bradner ze Slovácka promění, toto bude gól, je to opravdu tak, hoši. Baníček, který musí proměnit. Kaloč z Baníku, velmi malá, pomalá střela, toto bude, ale stačilo to na Filipa Nguyena. Jak to dopadne teď? Levin ze Slovácka neproměňuje, krásně se tady gólman natáhl a Liška může teď Baník poslat do dalších kol. A neposílá, jdeme do dalšího kola, to jsme tady ještě neměli. Daníček taktéž neproměňuje, porci. Fleischmann z Baníku, porci, a je tady proměněno. Bohužel Baník postupuje do dalších kol. Takže Baníček postupuje dál, porci. Posouvá se zatím úplně nejdál ze všech týmů a nyní půjdeme na zápas Slovan Liberec proti Viktorii Plzeň. Penaltový rozstřel Liberce proti Plzni. Začíná Liberec, Rabušič proměňuje. Plzeňský Bucha nyní u balónu taktéž proměňuje, nekompromisní šebení. Nička na straně Plzně, Mesároš, wow, odstaňka, parádní zákrok, hoši. Pokud teď chory promění, tak Plzeň je do vedení 2-1. Pěkně kopnutá penalta tady, musím říct. Liberec teď se bude snažit stáhnout, vedení Plzně proměněno. Kalvach z Plzně. Kalvach proměňuje k tyči po zemi, to jsou zatím samé góly. Když to jde k tyči po zemi, tak si všímám, že v 99% je to většinou gól. Doumbia velmi zkušeně, nemusel tam dávat ani ranu. Kopic, plzeňský Kopic nyní u balónu, proměněno, krásná šibenice, mohla být ještě víc k tyči, aby byla krajší. Liberec musí proměnit tuto penaltu, pokud chce udrže tento zápas proudu, a neproměňuje, Staněk to vytáhl a Viktoria Plzeň postupuje dál. Takže Viktoria Plzeň postupuje do dalšího kola a poté se utká proti Baníku Ostrava. A nebudeme ale předvíhat, teď tady máme zápas Jablonce proti Teplici. Zápas Jablonce proti Teplici máme zde. Začíná kopat Hipšman a neproměňuje, pěkný zákrok tady. Teplic musím uznat, Urbanec Teplic proměňuje. Teplice jsou ve vedení 1-0. Nyní u míče Jablonec, dokáže krásná penalta do středu, totálně natáhla Pumelica, hoši. Filas Teplic nyní u penaltového puntíku a proměňuje. Teplice do dovedení 2-1. Jablonecký Chramosa nyní se rozbíhá, ale golman Teplic to dokázal spacifikovat. Mareček proměňuje a jsou Teplice ve vedení 3-1. Jablonec teď s Malinským musí proměnit. Pokud nepromění, je zde konec. Malinský ještě prodlužuje tyto útrapy Jablonce, hoši. A Teplický Hipš je teď může totálně pořbit do rakve. A je to opravdu tak.
Teplice postupují do dalšího kola. Teplice se nám tady odstly v dalším kole. A nyní už zbývá poslední zápas. Musíme Teplicím najít soupeře a to bude někdo z dvojice Sigma Olomouc, Slavia Praha. Zápas Sigma Olomouc proti Slavii Praha začíná právě teď. Vaneček se Sigmy neproměňuje. Olajenka ten může posunout Slaviu do vedení a taky, že to Panenko udělal. Dobrý večer, Sigmičko. Máme tady teď Sigmu, která chce určitě proměnit, ale Kolář, ty vole, počíhal. Slavistický Ševčík neproměňuje, dobře, ale Slávka furt vede 1-0. Fortelný se Sigmy promění, ano, je tomu opravdu tak. Jurečka teď může poslat Sláviu do vedení 2-1 a neposílá, bratře. Zkoušel taktéž Panenku, která se mu možná stala osudným. A Sigma teď proměnila na 2-1, ale Pech má ještě penaltu. Ano, je to opravdu také srovnáno na 2-2, hoši. Podháněl teď bude opravdu dost možná v nervech, ale dokázal proměnit. Slavka teď musí dát. Traoré teď musí proměnit tuto penaltičku, jinak je konec a je opravdu proměněno. Jdeme do nastavených penalt, hoši. Pokračujeme dál. Sigma Olomouc proměňuje, hoši. Kolář špatně vystihl stranu, slavistický masopus nyní u penaltového puntíku a proměňuje taktéž, jdeme dál. Ondra zmrzlý za Sigmu a toto úplně nebyla si dobrá zvolená strana pro kopnutí penalty, hoši. A Juráskovi teď stačí uklidit tento balon do kasy a taktéž, že to dokázal. Slavia Praha postupuje přes Sigmu Olomouc dál. Takže Teplice mají svého soupeře již známého. A je to Slavie Praha, hoši. A teď už tady zbývají pouze dva zápasy. Baník Ostrava proti Viktorii Plzeň a poté Teplice proti Slavii Praha. A z těchto dvou zápasů zejdou dva týmy, které se utkají ve finále. A je tady první zápas o finále. Baník Ostrava proti Viktorii Plzeň. Začíná Juroška z Baníku a proměňuje. Plzeňský Bucha nyní musí srovnávat, ale nedokázal překonat Laštůřku. A Baníček je ve vedení a momentálně bráško Almaši neproměnil penaltu. Plzeňský Chory taktéž neproměňuje penaltu. Baník s Plavčičem nyní na řadě, ten zkušeně proměňuje a toto pro Plzeň nevypadá dobře. Kalvach by teď měl proměnit, ale neproměňuje. A nyní už stačí pouze od Buchty střelit gól z této penalty a je to tam. Baník Ostrava postupuje do finále české penaltové ligy, hoši. Takže Baníček postupuje až do finále, borci. A nyní musíme najít soupeře, který bude zejde ze zápasu Teplice proti Slávy. A nyní se pojďme podívat, jak dopadne zápas Teplice proti Slávy Praha. Začínají Teplice, ale Kolář dokázal tady Tepličáky vychytat. Slavistický Olenka proměňuje a Slávy posílá do vedení 1-0. Teplický Fila nyní u balónu promění. OK, tady Kolář neskákal, když si myslím, že by na to mohl došáhnout. Slavistický Ševčík, ale teplický golman si s tímto poradil. Mareček z Teplic proměňuje, posílá Teplice momentálně do vedení 2-1, ale Jurečka může teď srovnat skóre a taktéž je srovnává. Teplice Slavia momentálně 2-2. Hipš se napřahuje k praku a střílí gól. Pech ze Slavie nýmá, je to tam, hoši, opět srovnáno na 3-3, hoši. Kučera, střed Žižkova, počká, co bratře, proměňuje krásně, sice opět taková ta střela, že tam letí hodinu. A slavistický Traoré teď musí střelit gól. Vybral si střed a díky tomu posílá Slavii domů, protože Teplice postupují do finále české penaltové ligy, hoši. Pro mě absolutně nečekaná věc, hoši, ale Teplice postupují do finále této české fotbalové penaltové ligy. Ve finále se utká Baník Ostrava proti Tepličákům. Kdo vyhraje tento utká a tento souboj, pojďme na to. Finálové utkání Baník Ostrava proti Teplicím je tady. Začíná Baník a Juroška proměňuje na 1-0. Teplický Urbanec seň musí srovnávat a je to v obrazu, tak je srovnáno ve finále. Baník Ostrava Teplice 1-1. Baníkovský Almáši se napřáhl, posílá gól do brány, bratře, a Fila musí dorovnávat. Taktéž je dorovnali, stále srovnáno, velmi vyrovnaný zápas ve finále. Baníkovský Plavšič nyní se natahuje, ale bratře, teplický golman to dokázal vychytat a Mareček teď taktéž, ty vole, zaváhal. Stále srovnáno 2-2, Baníkovský Buchta proměňuje na 3
dva pro Baník Jibš, ale teď se napřahuje, neproměňuje, tudíž opravdu skoro je 3-2. A teď Kaločovi z Baníku stačí, aby proměnil tuto penaltu a vyhraje Baník celou, kámo, českou Fortuna penaltovou ligu, ale neproměňuje. Teplice teď Kučera Třečíškova musí proměnit, protože pokud ne, tak je tady konec a neproměňuje. Baník Ostrava vyhrává českou penaltovou ligu. Taky s velkou zásluhou Laštůvky Borci. Ty vole, takže teď můžete do komentářů napsat, koho jste tipovali jako vítěze, protože českou ligu vyhrál Baník Ostrava. Podívejte na to, že Baníček vyhrál celou kompletní tuto soutěž českých týmů. Doufám, že se vám toto video líbilo, určitě like, odběr a budu se těšit někdy příště. Pokud máte nějaký nápad na další video, tak si určitě napiš do komentářů a kousí kámo merch, pokud máš zájem. Jsou tam různé borcovinky, odkaz máš v popisku, dlouhý.cz/. Čauky, mějte se, čau, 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 čau.